Ahoj, děti, podíváme se na stranu 40, na horní žlutý rámeček, co pak tady je. Dělit číslem 5 bez zbytku můžeme pouze násobky čísla 5, čili násobky čísla 5 jsou 0. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Tak a podíváme se do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, a tady budeme počítat, budeme dělit pěti i čísla, která nejsou násobkem čísla 5. Takže se podíváme tady na jedno interaktivní cvičení, abychom si to trošku připomněli. Tak, vezmeme si číselnou osu. 21 děleno pěti. 21 děleno pěti. Musím si najít co. Nejbližší, ale pozor, nižší násobek čísla 5. Takže k 21, to je 20. Vidělím 5. 20 děleno 5 rovná se 4, ale pozor, nesmím zapomenout na tady ten rozdíl, ještě mě 1 zbyde. Takže rovná se 4, svítím zeleně, zbytek 1. Výborně, ještě jedna mušlička. 38 děleno 5. Tak za pomocí číselné osy. 38, to je tady. Hledám nejbližší, ale nižší. To je to důležité. To je 35, je nejbližší nižší násobek čísla 5. 35 děleno 5, to je 7, ale ještě zbytek do 38, 3. Takže 7, zbytek. Tři. Tak to by bylo na začátek, vrátíme se sem a jdeme počítat nejdříve znovu ještě za pomocí číselné osy. Tak, 27. Tady děleno 5. Nejbližší nižší násobek 25, děleno 5 25, děleno 5 rovná se 5, zbytek 2. Tak vygumujeme a posuneme se na další příklad. 41 děleno 5. Tak 41 děleno 5 nejbližší nižší násobek. 40 děleno 5 rovná se. No, 8. A ještě zbytek 1. Tak. Zkusíme bez pomocí číselné osy. 39 děleno 5. Takže kdo mi napoví nejbližší nižší násobek 39? To je 35, vidělte, 5 rovná se 7. A ještě, když to odečteme, nebo si řekneme, a kolik chybí do 39, zbytek 4, to je veliký zbytek. Kdyby vám vyšel zbytek 5, tak pozor, to je upozornění na chybu. Zbytek nikdy nesmí být víc než dělitel, ano, nesmí se ani rovnat. Takže to je jenom taková kontrola. 22 děleno 5. Nejbližší nižší násobek. 20 děleno 5. 4 a zbytek 2. Tak, fajn. Teďka vy sami, jo? 46 děleno 5. Hledáte. Vidělíte. Zbytek. Tak, další příklad. 32 děleno 5. Ne, najdete nejbližší nižší násobek. Tak, vidělte. Zbytek. Tak, a teď úplně sami. 9 děleno 5. 1, zbytek 4. 16 děleno 5. Rovná se 3, zbytek 1. Tak to by, myslím, stačilo. Pro jistotu ještě zkontrolujeme, máme to dobře. Tak jsou tady ještě další příklady, na kterých si to můžete procvičit, ale já si myslím, že násobení pěti se zbytkem není až zas tak těžké, že tohleto byste měli zvládnout.